Hej Bando, před 10 minutama nám vyšel nový trailer na Star Wars Rebuild the Galaxy. Já už jsem ho viděl, ale si musím pustit, protože je to show, na kterou se těším. Ale jsou tam věci, o kterých se chce mi docela hodně povídat a měl jsem kurva velkou radost. Takže si to nepustit. My galaxy is the home of the most epic story ever told. A počkat, zapnu titulky. My galaxy is the home of the most epic story ever told. Qui-Gon, Obi. Bonk. But then I found the cornerstone, and everything changed. Yes. Listen up, Sig. There's only one way to pop. Say this. You messed up. You blew it. You goofed. Jedi Pop, that's like three different ways. When you remove it, it is. Removed the cornerstone, you created a new galaxy. Rebel AT-ATs utočící na Mustafar. A tohle. Já nevím, jestli to čeká, dám pryč kameru. Tohleto je Mon Calamari Star Destroyer z Legend. Jestli tohle LEGO udělá jako set, ty vole. Je to v podstatě, vemte si Mon Calamari MC80. MC80. Ano, zvaná spermožabka. A v legendách tohle udělali, to zkombinovali, myslím, že to jmenuje IS, nebo MC-80, něco I, jako Imperial, jest, koukám na všechno dobré, ve filmu Luka. A tohle to je věc, na kterou se fakt těším, jestli to LEGO udělá jako set. Právo. Darth Ray. Je úplně jinečí než ty, tu, co mám ve Falconu. Má nožičky. X-Wing TIE Fighters, yes, reference na nový set, kritika vyšel. Oh shit, zmizela webka. Ano, Akbar troopsy, který právě budou u stíhačky Jedi Boba. It's a trap. Yes. 13. srpna, ty vole. A nebo září, já jsem debil, já si teďka nevím. To je zajímavý spíš. Max Rebo. The greatest hero of all time. Luke Skywalker. Modrý mlíka modrý. Tyhle dva pitonci, Mekáč droid. Jej. Luke, který má na sobě Padmenin. Ten, co jí udal Anakin. Let me see if I have this right. In your galaxy, my dad is mostly evil until he turns good for like 5 minutes and then dies. My own nephew betrays me and kills most of my best friends. And I spend decades alone until I use the force so hard that it kills me? Mimochodem, ano, mluví ho Mark Hamill. Well, when he puts it that way. Darth Falcon. There is no escape. What in the... Is Dark Conan. Excoree! Darth Jar Jar, ridiculous. Oh, time to go. Yay. Swing TIE Fighters. Ewok Bounty Hunters. Jak mají ty Vikingy? Lepší dlema. You spend your life telling stories about heroes. Nemám tucha, co bylo to červený. Ale OK, tady ten Stardust. Maybe it's time to be one. Woohoo! Yeah! Big deal, Vader. This party's just getting started. O tomhle si za chvilku povíme. We're losing power! We're gonna crash! Scary! The Force will guide us. It will? Here's hoping! Oh, come on! Med best. Ano, best. Projekt. Naš hlavní postava vypráví příběh. Základníka. Ano. V podstatě LEGO kostička toho. LEGO kostička Holokronu. Listen up, Sig. There's only one. Sig, se mi. Tečka,
Jaku. Amari Troop přeje. Jako hodně detailů jsme se prošli. Mně to bude něco šíleného, absolutně na to těším. A jak... No, hraje už se... Až se na to teda podívám. Já mám recenzi. Takže vás provází síla a my se uvidíme u další produkce. Čau.